budeme odpočítávat? Raz? A takto hořící olej v hrnci nebo pánvi určitě nehaste. Důležité je dát pozor na to, abyste tam nevylili vodu. Voda je největší nepřítel právě hořícího oleje, kde právě když tam vylijete, tak se může skýpit. Takže nejlepším postupem je vzít mokrou hadru, namočit ji, vyždímat a prostě jednoduše překryt. Od směrem od sebe a položit na to. Případně, pokud máte pokličku, tak ji položit na pokličku. I takovéto informace získali na dnu otevřených dveří středoškoláci, kteří chtějí studovat Fakultu bezpečnostního inženýrství Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity. Ta je svým bakalářským studiem specifická, protože je čtyřletý a posluchači první dva semestry studují společný obor požární ochrana a průmyslová bezpečnost. Teprve poté si student zvolí jeden ze čtyř oborů. Vybírá si mezi bezpečnostní práce a procesů, havarijním plánováním a krizovým řízením, technickou bezpečností osob a majetku nebo technikou požární ochrany a bezpečnosti průmyslu. Tento systém výuky zaručuje, že absolventi nemají problém najít práci. V průběhu toho prvního ročníku, když se trošinku seznámí s charakterem té školy a s obsahem, kterého čeká, může lépe rozhodnout, pro který z těch čtyřech nabízených oborů se vlastně kam zvolit svoji další profesní dráhu. Řekla bych, že nabídka oborů je poměrně vyrovnaná a řekla bych, že téměř jsme schopni uskutečnit požadavky na všechny ty čtyři obory. Výhodou Ostravské fakulty bezpečnostního inženýrství je i to, že mnohé z oborů lze studovat buď přímo v Moravskoslezské metropoli, nebo i v konzultačních střediscích v Praze nebo Lázních Bohdaneč. Určitá část specializované výuky však vyžaduje těžké laboratoře, jejich špičkové vybavení a výkonné počítačové učebny. Právě ty na fakultě září novotou, protože do provozu byly uvedeny v závěru loňského roku. Student to pozná v podstatě již od prvních ročníků svého studia, pozná to velmi výrazně, protože v těch laboratořích, které máme k dispozici a které v loňském roce byly uvedeny do provozu, má možnost odzkoušet si teoreticky nabité vědomosti, ověřit si je v praxi, ověřit si výpočtové metody a do všech tady těchto laboratoří se dostane v průběhu celého studia, ať už bakalářského nebo navazujícího magisterského studia. Ostravská fakulta bezpečnostního inženýrství letos do prezenčního studia přijme 390 maturantů, dálkově bude studovat až 220 posluchačů, pražské konzultační středisko pak přijme 50 a středisko Lázně Bohdaneč 30 studentů. Ještě žádné dotazy? Zajímá mě hasičina obecně, jsem členem sboru dobrovolných hasičů a chtěl bych tady asi studovat, no nejspíš. Jsem už skoro 100% rozhodnutý. Ještě se rozhoduju, ale jako asi to vidím jako nejlepší variantu. Je to pro mě zajímavé, protože patřím do dobrovolných hasičů, takže se o to zajímám hodně. Takže doufám, že se tu dostanu. U závěrka prvního kola přihlášek ke studiu na Fakultě bezpečnostního inženýrství Ostravské technické univerzity je 30. dubna. Zapne tohle a jede se.